Bylo to pro mě úžasný, užil jsem si ten závod. Bylo to těžký, k konci už mě všechno dost bolelo, ale všechno v tom závodě pro mě vyšlo skvěle a je z toho tady to umístění. Bazén tady je hodně rychlej a pluje se mi v něm dobře, a takže to takhle vyšlo dobře. Bylo to úžasný, ještě nikdy jsem nic takového nezažil. Strašně moc lidí na tribunách a zatím jsem takhle úspěšný nebyl nikdy. A jsou to v podstatě i moje první takové závody a jsem hodně spokojený.